Od začátku prosince až do jeho závěru probíhá v kulturním domě Radost už tradiční výstava Betlémům. Vystaveno jich bylo tentokrát zhruba na 50, a to nejen v různých velikostech, formátech, ale také z různých materiálů. Vyřezávaných ze dřeva, ze samorostu, vyrobených z papíru či třeba z hlíny, keramických. Všechny byly pěkné, autorům se povedly a zasloužili si uznání, i když některé se líbily samozřejmě více, jiné méně. Však se podívejte, vybrali byste si?